Jo, natáčíš? Co? Natáčíš? Jo. Já natáčím žeru, vole. Vy to tady čte noviny jako kot? Fuj, Dominik. Tam nic nebude. Dominik. Super. To je stejný, jako leží na příklad. A je to otevřený? Jo. No, zkusím, no, tak víte. Co dělá? Dominik žere dressing. Jak se to dělá? Ukaž. To je není. To ještě nebylo otevřený. Nebyl, no. Ne. Jako. Ukaž to. To je genius. Venus. Čekaj si klid. Kurva, vole. To máš sám. Já to smetanu. Ježiši, ty prase. Ty smetana? Jo. To je přímo z těch skos. Ne, kecám. Mateřský, vole, ne? Ježiš, to je prase. Máze? Vrátím se venka, jak je to tučný. Můžu to tam vrátit? Chceš to vypít? Tak ne, já se tam vrátím. Tak to vypij. Nebude to Však máme ještě dole, tam jsou všichni tři. To jsou seriálné. Smetanu, Dominiku. Jo, je taková to chudější. Ještě do začenku. Hej, tak je taky.